Takže šalom everybody, máme tady další takovou sběratelskou cestu do pravěku, což jak vidíte je Film Arena edice Interview s upírem, která opět vyskočila na svět už před více jak rokem a opět v limitaci 500 kousků. Ještě další z těch původních, kde je šubr stejný jako plech. Už tady nám začínal takový jakoby emboss názvů. Nahoře nám pokračuje obrázek, byl k tomu ještě přiložený takovýhle nelokalizovaný J-card v angličtině, ale čertovém. Se pokusím to odlepit, ale bojím se, že za tu dobu už to samozřejmě jo, přischlo. Takže tady vidíme druhou stranu kartičky, první. Co se týče zadní strany šubru, takhle, což nám tak nějak napovídá, jak bude vypadat zadní strana. Koukneme, ještě tady máme potom pár fotek, dál už se nic neskrývá, ale už tenkrát dělala Film Arena ty šubry takový s pokračováním, takže je to dobrý. Tak začneme tím plechem, který je teda matný, prim tam hraje zase červená, bílá a černá. Povedená záležitost. Pokud rozložíme tu venkovní stranu, tak opravdu vidíme, že je to stejný jako je šubr. Tady maličko hraje ten prstýnek. Disk takhle je jednoduchý, vevnitř oba dva hlavní srandisti. Jednoduchý, příjemný, celkem povedená záležitost. Tak, pak tady máme karty, zase s logem. Takže okouknu, kudy se do toho leze. Tyhle už jsem měl otevřený, tak to bude jednodušší. Voilà. Takže tady máme ohýnek Christiana, pilnou školačku, potom tady nějaký spáleniště, pána ve starší době, záběr ze starší doby, s randomně vypadajícího Toma Cruise a trošku krve. Takže tohle všechno je Interview s upírem.